A Vojtěch Rozner je autorem, který na základě své, a teď už se dostáváme trošičku k té erotice, své milostné zkušenosti, kdy si našel galánku v Ježově, napsal krásnou veršovanou knihu a o ní vám víc už řekne Květa Štěpánová, Ježovianka, která přesně bude vědět, o co jde a umí také ty verše krásně zarecitovat, přednést. No je pravda, že si namluvil u nás děvčicu, byla zemlína, ale rodiče tomu bránili. On si nakonec jakoby utékli do Prahy, jenomže onemocněla i maminka, tak ona se vrátila a láska se rozešla. A on na základě toho napsal celou knížku, jmenuje se to Galánečka z Ježova. A já vám přednesu tady aspoň jeden úryvek. Pod čipcem oblohy, v kordulce údolí, šátekček červený rozvlál se do polí. Tam v klínu země u Kyjova jí pán Bůh v povianu humen chová. To je ta dědinka malovaná, co mě srdce celé vzala. A víc mě, jak své dítě nezavolá. Když noc svítí do oken a měsíc v zahrádkách poklekne. Za ruce se domky drží po rovině, strání. Kostel rozkročený mezi nebem na kopečku, malovaná žůdra dole jako kvočna chrání. Dvě silnice přes dědinu, potok mezi nimi, stromy, jaří šuhají s kosárky zelenými. Červená vrata prochlé, když se z polí vozí, bílé kopky husí, pokřik děcek, bekot kozí, muškát v oknech, vůně z rozmarínu, vinohrady z humen vyvedené nad dědinu. Hořící rty, sukně, šátky, rozpálená čela, vedne šramo, kodrcání kol a píseň za večera.